dělení číslem 4, strana 4, cvičení 1, přečteme si zadání. Vybarvěte 1/4 kruhu žlutou barvou. Spočítejte a zapište, kolik teček zůstalo v 1/4. Trochu si připomeneme tu 1/4. Tak, Matýsku. Koláč. Celý koláč. Vzal si nůž, teď jsi to rozdělil na polovinu a teď jsi to rozdělil na 4 části. Ano, 4 části. A té jedné části ty říkáš 1/4. Výborně, připomněli jsme si čtvrtiny, tak jedeme tak. Tady je to jak na tom koláči. Tam byly 4 semínka, tady jsou 4 tečky, rozděleno na 4 stejné části, 4 děleno 4 a v každé části je 1. Ale my máme nejdříve vybarvit ty čtvrtiny, takže já mohu vybarvovat po každý nějakou jinou čtvrtinu. Vždycky je to 1 ze 4 částí, ze 4 stejných částí. 8 děleno 4. 8 v každé části je stejně, děleno 4 rovná se 2. 12 děleno 4 rovná se 3. Tady to dopočítáte, podíváme se dál. 24 děleno 4 rovná se 6. 28 děleno 4 rovná se 7. 7 je 1/4 z 28. 32 děleno 4 rovná se 8. Tak trošku chápete, jak je to s tou 1/4 a pamatujete si, jak ji vypočítáme, když dělíme 4.